Přeji vám všem dnes, abyste si to zde krásně užili. Mám rádo, že jste přišli a teď předám slovo hudební skupině Raraši. Děkuji a ještě paní zástupkyně Mirka Prchalová vám řekne k dnešní organizaci pár slov. Dobrý den, já vás tady také všechny vítám a jenom krátce, abyste viděli, co vás tady u nás čeká, tak naši rarášci si pro vás připravili krásné hudební vystoupení a po skončení můžete se rozptýlit po celé budově školy, kde jste navštěvovali třídu, kde jste se učili, můžete se tady na chodbě občerstvit, kdekoliv, kohokoliv z dospělých můžete požádat, kdybyste potřebovali si odskočit, kde jsou toalety. A paní učitelka, kolegyňka Dáša Zelená si vás dovolí pozvat na malé dílničky dolů do suterénu vedle ředitelny, kde si můžete vyrobit nějaký svůj dáreček, pokud budete chtít. A ještě kolega Marek Mertl potom bude v dřevěné dílně, v multifunkční, kde zase si můžete podle zájmu vyrobit něco na památku, pokud budete chtít, ano. A kdokoliv z dospělých, kdo vám přijde do cesty, ho můžete požádat, aby vás provedl, anebo si sami můžete projít školu. Tady je bezpečné prostředí, takže se nikomu nic doufám nestane. A tady hlavní program bude probíhat v tělocvičně, proto je tady takové uspořádání. Kolega Matěj Prchal, který není vidět, vám bude pouštět diskou. A kolegyňka Lucka Rybáčková má tady pro vás připravený zábavný program soutěže, kterých se můžete a nemusíte zúčastnit a můžete si tady zatancovat, pobavit se, budou tady s vámi i vaši, nebo ne vaši, ale spolužáci, možná i vaši přátelé, které znáte, takže se tady můžete pohybovat v prostoru školy, kde budete jak dobře chtět. V průběhu asi 2 hodin tento program bude. My jsme počítali od 8 do 10, ale abyste o nic nepřišli, tak to prodloužíme o 20 minut, ano, takže dvě hodiny tady se můžete bavit a procházet se po škole, občerstvovat se podle vlastního zájmu a potřeb, ano? Tak. A jenom ještě jedna věta, na chodbách vám připravila naše paní učitelka Lucka Dušáková takovou galerii a jsou tady tam spoustu fotografií ze všech školních roků, které škola od toho roku 2001 vlastně prošla. Takže můžete si i projít ty fotografie a pokusit se najít, jestli na některých fotkách se najdete a poznáte. Takže přeji vám příjemné dopoledne a teď už opravdu Raraši. Děkujeme, my vás taky srdečně vítáme. A já bych se chtěla zeptat, kdo z vás chodil do Rarachu? Kdo z vás zpíval z Rarachy? Přihlaste se pořádně, Tomáš. Jde z partu. Získané, nevíš. A to pak chodí do Rarachu. Takže vy jste vlastně i absolventi Rarachu, nejenom školy. A my jsme si pro vás připravili právě písničky, které jste kdysi mohli zpívat s námi. Jako s Rarachy, jo, jsou to staré písničky, my teď máme trošičku novější repertoár, ale tam byste si nemohli zaspívat, tak my jsme schválně oprášili ty staré naše songy, které jsme tady zpívali společně. Takže doufám, že Robert, Lukáš, Tomáš, že všichni budete zpívat s námi. První písnička je z pohádky Až duchové, znáte i Střípkové ze Saři. Tak zpějte s námi. Páni učitelé předzpívávají, my opakujeme, jo? Já ho Skřípkové ve Saři byla bez mě. Skřípkové ve Saři byla bez mě. Chodte se náživý, postavte zmen.